Ezraeli, viene là? Sei viene là? O vadí, uvuči sedmice. Děkuju krásně, já jsem Dáka, Milan Cifra. A Jarko Cifra. A dál? Ernest Cifra. A dál? Paní mama jeho žena, moje žena Eva Červeňáková. A dál? Tak byla Sedmice 20 YouTube, co ty? Že paní Sně Evina Sváková a Adla Škardová. Pando, můžeš na chvilku? A Kuba. Paníku. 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 Pando, vyzamínu.